Tady čau lidi, moje jméno je Bonbič a dneska vás vítám u dalšího dílu ze hry Dragonius. Dneska bych chtěl udělat level up. Takže když tak už mám level 11, takže bych chtěl dneska dosáhnout levelu 12, tak nějak. Plus dneska bude na takovou neodvyklejší vycházku. Takže tak nějaká my můžeme jít dál. Dobrá lidi, mě teďka nějak to začal blbnout. Mě teďka nějak začal blbnout apka. A tady mám nový zápisek předem. Pozorňuji, že tohle ještě nemám. Si nepletu. Já jsem to tady na GPS ukazuje. Že to ještě nemám. Chtěl bych tak nějak dokonce tohle do konce příštího roku kompletně do konce března mít příštího roku mít kompletně bez diář. A to zase zajímavé je to, že to má tu další vývoj fázi. A že oni se tady někde v okolí docela vyskytují vzácné věcičky. A už jsem čekám, jde na to neodvyklou vycházku ke hřbitovu. A lidi, fakt mám to docela dost přibývá. Dobrá, tady máme dva pokéstopy, nebo jak jsem ještě říkal, furt jsem to ještě nezjistil, ono se mu říká se slupy hojnosti. Dneska jsem se jako rozhodl, že půjdeme jako odvyklat k testu. Tady někde máme ještě arénu. Tady půjdeme někdy jindy. Ale teďka dneska ještě půjdeme nějak tu odvyklou cestu. Jde furt. Tady máme toho docela dost ještě na dělání. A pak chci někdy dělat i lurovačku, která by mohla být dneska tak nějak mít, až budeme mít nějaké ty větší zásoby. Já se chtěl dělat na náměstí, půjdu někdy. A to udělám, nebo tady někde. Už tady někde se mi zatím líbí. Mně se tady problém, takže není ten portál. Někdy prostě pojedu na náměstí a na tu lurovačku udělám. A tady je něco novýho a bohužel to daleko. Nebo tam jsem možná... A kde to je? To až tak daleko není. Zkusím tam dojít. Teďka se to spálilo, takže by jsem tam možná zkusit dojít mohla. Takže tak nějak. Že něco mi to tady dál nahazuje. Já se tam zkusím dojít. Já tady střihnu, až tam budu. A lidi, máme tady vajíčko. Vydali, co v něm bude. Mám ještě něco novýho. A tohle ještě nemá, tohle to besty. No tak to je dobře, to se vyvíjí. Z toho píšiš voda. 12. level, zatím jsem spokojený, takhle. Mám nějaké nový míčky. Takže asi teďka jim najdu na ten hřbitov. Skoro jdu zpátky k domovu a jdeme si děláme ještě tu lurovačku. A snad tam padne něco novýho. Dobrá lidi, jsem to místě, kde chci lurovat. Jsem se rozvědala, jestli tam něco bude tady. Na tady padají z pokesu vajca. To je různější věci. Na tady dáme něco novýho. Takhle. To je docela dosilný. Já jsem tady tam vzácnější balón. Dám mu tady to zvyšovat škendy. A já to nemám. Je to jedno z mých silnějších věcí.
Ona to zdrhá. Ale jmenuje se Železný chlap. Ten některý ty názvy jsou docela zajímavý. Já se ho teďka tady chytím. Do konečně ho mám tady na zápisku. To už nějaká vyšší vývojová fáze něčeho. Když se dívám. To je už něčeho třetí vývojová fáze, když to považuji. Tady něco se na další spomnělo. Něco, co takhle už moc dobře mám a znám. A to všechno už mám, to jsou skoro odpady hry. Já tady jdu se k domů, protože tam je něco novýho. Co už co nemám. Dobrá, už jsme na místě tady. Tak doufám, že se nám ta nová věc spawne tady. Vypadá to, že tady asi nepadne. Se asi vrátí na další kousek popoj tady dál. A se vypadá, že to tam nebude. Jo, tak tady to už máme konečně. Se vrátí na zpátek skoro. Jo, máme další nový zápise. Zároveň vřeze nový zápis, se to docela získává docela dost těch XP. A to má další fáze Fiby. Se docela dost začal i u našeho domu vyskytovat. A jsem zdravý. Myslím, že jsem za chvilku mohl mít i to další fáze. Vybráme tady už nějaké ty další věcičky, které můžeme chytat. Tohle mám, ale tohleto mám docela doslabý jedno jenom. A vyvíjí se to. Co to bude hodit. Takže to můžu chytit do toho obyčejného balu tohleto. Ty s nima ten druhý bal se od mý kanálu 12. To se mě těch docela dost 20, no nevím kolik. No a tady naše rajíčky. Dobré, si už tady... To je docela dost dlouhou dobu. Už tady máme tu příšerku, tady tuhletu. Kolik má CP? 53. To už za chvilku na ten Evolv. Druhno se třeba více dostane Candy, když ho máte poprvé toho tu příšerku. Za něj dostanete těch Candy víc. To za něj dostanete Janel.
Protože za chvilku bude raz, dva, tři. A pro tomu prvnou asi slabší. No ten. Tak já si už budu pomalu domů. Se tady těch věcí je docela dost. Musím na Evolve i. No tak ten je slabší, no ten. O dost. Ale já budu domů, protože chci natočit, že už musím udělat takové věci, jako školu, chápete. Ale ještě dneska, to video asi vyjde až někdy později. Mělo vidí to video k tomu, jak jdu k té další cestě, ty nový. Protože za chvilku vychodím, za chvilku ujdu už 6 kilometrů. Jako dohromady ve hře. A to jsem si ta cesta tak nějakých 200 metrů, kterých si potřebuji já. Na to mi prostě někdo, jsem to video líbá, nesmím teda dát like, případně odběr, já se s vámi loučím, čus.